Brácha Francesky. Říkala, že hníješ v Už mě pustili. A ty seš? Manžel Francesky, Erik. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije. A pořád někde flámuje. Hej, on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, a tě zabiju. Je ti to jasný? Jo. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2,000. Cože? Now do we understand each other? Whatever you say, I'll keep my mouth shut. Hold on. Yeah.